Ahoj lidi, dneska se podíváme na booster box z Ixalánu. Když si koupíte tento booster box, tak k němu získáte buy a box booster, ve kterém se skrývají dobroty. Ten se otevřeme na konci. Teď se podíváme, co se skrývá v displeji. Hostage Taker. Docela včas. Tak brzo. Fullový reako. To je foilovej mytik. Krabička. Tento po druhý. To zase foil. Přímo co foil.
Viděli jste sami, kolik se nám podařilo vytáhnout z displeje. Výhodou je, že máme přece jenom k dispozici pořád tenhle booster, ve kterém můžou být ještě nějaké dobroty navíc. Tak se podíváme, co všechno se v něm skrývá. Prostě víme, že jsou tam dvě promo země. Nachází se tam, to je hodně těžko otevřít. Nachází se tam promo karta a 4 rare nebo mytiky a 2 foily. Takže první.